Vlož mi ruku do klína. Trochu zostarli. A kolik vám je let, prosím vás? Profesně bych měl kulminovat, ale jinak už jsem za Zenitem. Ale zmysel pro humor. Můžeš mi laskavě prozradit, co tady chce ten člověk? To je láska. Ich neopúšťa. Máte zaujímavé pyžamo. Za všechno můžou mimozemštění. Ako básnici nestrácajú nádej. V sobotu o 20:25 na Pluske.